Vítám vás tady ve Veselí. Jo, jsem rád, že jste dorazili. Dobrý den. No, jak to tady skončí, tak... Taky. Děkuji za pozvání. Vítám tě, Luško, jsem rád, teda dělá vlastně velkou radost, že jsi přijela. Stala se, jo. Když to máš půl roku obě. Jo, já jsem to teda... Jo, u vás mám domovský právo. No, já jsem to Dnešní den pro naši obec je velice slavný. Máme zde 60. výročí založení mateřské školy u nás ve Veselí. Jsme hrdí na to, že tady mateřskou školu máme, protože ve okolí spoustu mateřských škol se zrušilo. U nás se podařilo tu školku udržet a nejenom udržet, ale i neustálým zlepšováním se nám podařilo a školku na vysoký úrovni. Rodiče sem rádi dávají děti, no a obecní úřad zase rád přispívá na tu školku, aby prosperovala, aby měla dobrou úroveň. Jednotlivé ty ročníky před 60 lety tady učí, to už je taky ne. Dáte mě někdo. Paní Zasáková. Tak se mi poznala. Já pochybovala. Prohlížela tady. A kolikáte je to rok, Věro? 59, 60. A tady jste byla naposledy a tady jsem... Ne, já jsem... Tady co je obecní úřad? No. Tady jsem chodila až... Děkuji. To jsem kreslila, jo. Jo, tady jsme si tak počkej. Tak jsem si dovolil jménem školy vám si dát malý dárek, výtvor našich dětí z keramického kroužku. Tak to moc abyste děkujeme. Měli vzpomínku na Choltice a na Choltický zámek. Tak moc děkujeme, jsme rádi, že děkuji jste nás pěkně. Děkujeme. To je teda stránka, tady to v 56. roce. Dovolte mi, abych otevřela dnešní slavnostní odpoledne, které pro vás připravila mateřská školka společně s obecním úřadem při příležitosti 60. výročí otevření mateřské školky na Veselí. Celé dnešní odpoledne a celou oslavu zahájí starosta obce pan Valenta. Po něm vystoupí děti z mateřské školky, zároveň se paní učitelky rozloučí s předškoláky a po nich ještě vystoupí i bývalí absolventi naší školky a ty vám pak představím, až budou vystupovat. Vítám vás tady všechny a je mou milou povinností tady přivítat místopředsedkyni Senátu České republiky, paní Miluši Horskou. Dalším významným hostem, který přijel mezi nás, je akademický sochař, pan Zdeněk Kolářský, který... který je tady spolu se synem Petrem Kolářským, jsou spolutvůrci pamětní desky, kterou budeme odhalovat zde před mateřskou školou. Já bych jenom připomněl několik málo bodů, které byly rozhodující pro tu naši školu. Ten začátek je dílo rozumného rozložení pracovníků na Národním výboru, jeho obětavých pracovníků v čele
s panem Procházkou, kteří se zasloužili za to, že mateřská škola ve Veselí vznikla, že mateřská škola tady ve Veselí fungovala a školka ve Veselí je chloubou naší obce. A těm, kteří se o to zasloužili, bych byl rád, kdybyste mohli zatleskat. Šedivá a Tereska Němcová, to je našich letošních 5 předškoláků, takže 4 dámy, 1 chlap. Hola, hola, máma volá, děti, děčela vám škola, do lavice posadíme, dětě něco naučíme, Po hodina budem tít a psát, pojďte ptáče, ti budem povídat.
proč bychom školy se bali, nejsme žádný peci bali. Má přeci bystré hlavy, pro učení, pro zábavu, přerosteme mami, táty, počítejte brzo s námi. Až půjdu do školy, do té velké, budu mít aktovku, do ní se vejde, pro pouzdro a sešity, knihy a barvičky, v ruce si ponesu pytlíček na cvičky, ve škole každý své místo má, těším se, až budu žák první A. A beceda to nic není, kdo by se jí bál, já vás vemu do učení, a beceda a tak dál, písenek se složí, slova světce složí, se už je ten, kdo umí, a beceda bude všemu rozumět. Skončilo to kreslení, malování i psaní, křížem, krážem tam a zpátky. Za chvíli jsme školáky, malí už to ví, že se nosem nekreslí, pevná záda, pevná ručka, podaří se kruchy smyčka. Velkým klukem, holkou budu, až do školy sačkou půjdu, budu zpívat, vyprávět, učení mi půjde hned. Naše láska byla krásná, jak na nebi hvězda jasná. Vzpomínky zůstanou, ty nikam neuplynou. A ještě bych chtěl předat za obecní úřad malý dárečky, ale poprosil bych paní místopředsedkyni senátu, kdyby mohla mě s tím pomoct. Bude to pro ně čest. Muži, tak ty se krásně žení, to bylo moc prýma. Moc gratuluju, ať se vám bude děti ve škole. A chce se vám do školy? Do školy, těšíte se do školy? Jo, tak moc gratuluju. Které opustí naši mateřskou školu, popřát, aby se jim ve škole moc a moc líbilo, aby měli hodné paní učitelky, aby byli šťastné, aby se jim dařilo a aby byli spokojení. A hlavně zdraví. Zaskočila do školky a věřte mi, že teprve teď jsem docenila, jak je to strašně náročná práce. Vždycky jsem si myslela, že prvňáček a předškolák je skoro totéž, ale není to pravda. A postavit děti někam, dokázat, aby tam zůstali stát a ještě k tomu dělali to, co po nich chcete, to je jako když mi připadá, chcete pochytat plešky do krabičky. Takže opravdu paní učitelky, díky a máte můj obdiv teda. Víte, že i já vím, co to je takové stádo blešek ošetřovat, takže i já smekám velikou poklonu a chci vám pogratulovat k tomu, že jste opravdu tu školku si tady dokázali udržet, protože ono se to zdá, 60 let uteče a zdá se, že to šlo samo, ale vy víte, že vždycky se o to někdo musel postarat a musí postarat a vy jste to tady pochopili velice záhy, vy mě zvete na své akce a chlubíte se, protože se tady pořád něco děje. Já si myslím, že kdyby to tak fungovalo i jinde, že by bylo možná méně stesků, ale já vám k té dnešní slávě upřímně gratuluji a jsem ráda, že jste mě pozvali.
srdíčko. Je nás 49 a dneska přijela jsem vás pozdravit, ta nejmladší skupina, což si říká Kolíňáček. A je to skupina od 5 do 10 let. Jinak máme 3 skupiny, srdíčko 1, srdíčko 2, což jsou už potom ty velký slečny. Úplně všichni, ano, úplně vítám tady našeho předškoláka, toho poznávám jako jedinýho chlapa, co jde do první třídy. No a takže... protože fouká studený vítr, tak já jsem si říkala, že byste mohli i vy, dospěláci, pokud... Si s náma zatancovat, ano. Jo, tadyhle tatínek se těší, sedí v první řadě. Jo, tatínku, budete s náma tancovat. A pořádně, jo. Zadupáme. Dupi. A zakřičíme, teď. Vidíme si, ucháma. Ten, kdo jde do školy, tak se bude učit, že ucha mají hrnce a pupličky, když to my lidi a zvířátka máme uši. Nad dveřmi je zvoneček. Co to bylo? Já nevím, to nějaký rozbitý, hele. Ale jaký to rozbitý? Nevypadá na zvoneček. To není rozbitý. Máme porovnání s jinými mateřskými školami a musím pochválit paní učitelky za jejich práci, protože i na tom pořadu bylo vidět, že se s dětma tady ve školce pracuje. Děti rozumí povelům. A děti v každém případě se umí moc hezky k sobě chovat a hlavně respektují dospělé, jejich vztah navzájem je velice kladný a to všechno je práce pedagogů a je to vidět, že tady v téhle mateřské škole skutečně se pracuje velmi dobře. Musím pochválit paní učitelky pro svou oživení. Pro určitě tu obec, vidím, nicméně nenadarmo celý zastupitelstvo je přesvědčeno o tom, že tady ta mateřská škola s tím personálem, který je, že je kolbo vesnice, kolbo veselý. A nejenom vesnice, no. Mám porovnání. Tak jsem rád, že máme na to shodný názor. Jo, děkujeme moc za vaše přílí zhodnocení. Děkujeme. Možná, že ne všichni, hlavně ti mladí a ti, kdo nejste zrovna veseláci, tak asi třeba nevíte, že mateřská škola, která vznikla, byla založena v 50. letech minulého století, byla otevřena přesně v dubnu roku 1954. Zasloužily se o to veselské ženy. Byla to doba vlastně poválečná, kdy se rozjížděl průmysl, vznikala zemědělská družstva a že většina žen tedy byla zaměstnána, proto vlastně ty ženy měly potřebu mít o své děti postaráno a proto teda donutili představitele obce, aby i na veseli byla otevřena mateřská školka. A já bych teď jenom k současné situaci chtěla říct, že je zapsáno ve školce 25 dětí, převážná většina dětí je už teď z obce veselí, takže místní. Myslím, že je 18 dětí z obce a 7 dětí je z okolních vesnic. Ty okolní vesnice jsou Jedousov, Jeníkovice, Svinčany, Zraškovic a potom máme Scholtic tady děti. Jinak v současné době pracujeme podle rámcového vzdělávacího programu, který je v souladu s celostátním rámcovým vzdělávacím programem. Ten program se jmenuje Vesele a hravě, žijeme tu zdravě. Tento program funguje vlastně od letošního školního roku. Myslím, že je dostatečně vyhovující, jak nahlédnutí v šatně dětí, pokud by se chtěl podívat někdo, a je i na našich webových stránkách. Já bych chtěl taky, paní ředitelko, moc vám poděkovat za to, už tak ze stíny. Jo, za to, co pro všechno školku děláte. Já rád, myslím si, že to není málo, že to je hodně, jo, zasloužíte obdiv. Jo, a určitě si to něco zasloužíte. A nejenom to, tady máte k tomu pamětní list a hezkou kytičku. Děkuji moc.
tak ať jste u nás i nadále spokojená. Jana Králová tady byla od roku 1980, od vlastně prvního dne, kdy se otevřela nová školka. Jo, určitě si to zasloužíš. Myslím si, že tohle to si Jana zaslouží. Jo, tady máš plaketu od obce, tady máš to vydání. No a jednu chytičku. Vlastně první paní ředitelkou, už jsem také zmiňovala, byla paní Ludmila, který nastupovala jako Beranová, později se provdala, takže Hálová, ovšem ta už mezi námi není, takže tam někde díky za všechno. Já bych prosila paní učitelku Martinu Luňákovou. Jsem rád, že já můžu poděkovat, protože za děti, za obecní úřad, že se o ně tak staráte, že tak, hlavně. Že je tak hezky stavíte do vatě, že tak hezky vychováváte, myslím si, že je to potřeba, jo, moc krát díky. Děkujem. Děkuji. Vy máte paměti hojist, stává. No. Děkuji. A vidíčku. Děkuju. Díky. Libuše moc vám děkuji, že jste tady strávila taky část svého života, jo, no a jsme rádi, že jste tady byla. Byla jsem tady moc a určitě, ráda. Určitě, že ty na vás rádi vzpomínají. Děkuju a ráda se sem vracím. Děkuju. Potom jsme přesvědčeni, že jo. No, mnohokrát děkujem, že jste ráda, sem taky ráda zavítala. Ráda jsem jezdila, jezdila jo, jsem věřím, že se vám tady u nás určitě, líbilo. Určitě, no, velice. A tady my vám dáváme takhle hezký. Myslíte, že si hlíst. To zasloužím, jo? Určitě, jo. Abyste mohla hezky vzpomínat na nás. Vzpomínám na velice, celý, protože jsem ráda na jezdím. Na naši školku. Děkujeme. Taky děkuji. Pani Zesáko, vy jako jedna z těch prvních, který tady byli, jo? No, tak vy jste ikona a pamětnice filmu. Děkuji moc. Tady máte pamětnice. Jo, a tady máte... No, děkuju vám všem. Děkuji. Tak to, no, taky. Děkuji ještě. Ještě jednou. A takhle se všechno, děkuju. Děkuji. Jirka Nešetřilová. Že do ty školky chodíš. Ráda. A že to děláš. A tady. Takže já prosím i Hanu Němcovou, aby... Děkuji moc. Za mám. Takže ano, děkujem, jo, za to, co, no, za to, co děláš, aby se to přestalo bolet, abys mohla zase nastoupit. Jo, snad brzo. Snad tak brzo. Jo, děkuju. Tady máš pamětní list. Děkuju. A chytičku. Díky. Tam má poděkování. Ano, ano, jo, tady pamětní list. Ano, dám jo, mi to. A chytičku. Dám mi no, to. To že za ně moc děkuju. No, my děkujeme. Ano. Jo, děkujem, taky jo, děkuju. Za tvoje účinkování tady, jo, myslím si, že jo, za co poděkovat, že tady bylo dobře, že děžičky byly rádi. No, vzpomínaj na to do posud, tak snad jo. Tak, jo, takže jako, účinkuj si tady. A důchodce. A důchodce, spolu důchodce. Tak děkujem no. Za to, že tady vypomáháš, jo, že to tady zachraňuješ. No, jo. Já to zachráním, tak no, děkuju. A tady máš kytičku. Děkuju. No, děkujem. Jinak my ti děkujeme moc krát za to, co pro školku děláš. A nejenom, co dělá pro školku, a co ještě děláš. A tady děkuju. Určitě si zasloužíš pamětní no, i kytičku. Děkuju moc. No, za málo. Tak poděkování teďka opravdový tobě, jo, za to jsem schodila. Já taky děkuju. Tady máš pamětní jíst. Děkuju. Vedoucí školní jídelny tady nějaký čas pracovala paní Ludmila Hývlová. Jsem rád, že vám můžu poděkovat za to, co jste tady pro školku dělala. Tady máte od nás pamětní jíst, aby vám to připomínalo. No a kytičku k tomu. Moc krát děkujem. Jo, za to, že jste se vzděla, že jste tady pomáhala, tady máte kytičku. Mě ještě zastupovala v době těžký paní Dani Helková. Vítuško, jo, no, moc krát děkujem za to, nejenom, že za to zastupování, ale ty pro tu školku děláš v zastupitelstvu, no, kde se školkou spolupracuješ, jo, a myslím si, že jiného nezbyváš si hodně a hodně poděkovat. Děkuju, děkuju moc. To určitě děkuju. Si ten pamětník zasloužíš a kytičku.
Takže já bych ještě chtěla samozřejmě, když jsme v tom děkování, poděkovat tady zastupitelstvu, poděkovat panu starostovi za velmi dobrou spolupráci, za to, že mě nikdy nenechá v těch horkých chvílích, že mě vždycky vytáhne a pomůže, ať už se nám nedostane finančně nebo jakkoliv. Myslím si, že spolupráce je dobrá a že ta školka je v pořádku, takže ještě jednou všem moc děkuju. A tady je od nás malý dárek, je v dětském papíře, protože je ze školky, takže je pro všechny na zastupitelstvo, malý dárek od nás a od dětí a děkujeme. Já taky mnohokrát děkuji. Jo, no a teď už bychom vlastně přešli k tomu poslednímu, co nás dneska čeká, to je, že bychom přešli k pomníku padlých, kde bude odhalena pamětní deska Tomáše Garrigua Masaryka. Pomník, který zde vidíte, který známe, památník padlých, tak je jedním ze symbolů naší obce. A bohužel, nebo bohudí, je také i svědkem, že na něj dopadly některé ty události. No a byla ukradená, my jsme doufali, že policie tohle to vyšetří. Bohužel za ty dva roky to nevyšetřila, nikde se to nenašlo. A tak na doporučení našeho dobrého známého docenta Petra Vorova, jo, tak oslovili ten známý sokaře, jo, Petra Chováckého, jo, aby nám podle fotografie, která byla Masaryk z první republiky, jo, aby nám to udělal. Snažil jsem se, aby to bylo k poznání, že to je, jak se říká, tatíček Masaryk. A doufám, že jsem tím někoho neurazil a že se vám bude líbit. Takže. Jo. Paní Věra Králová. No a Dáš si to tam, já jsem tam předlotal dírky, protože jediný, kdo to uměl, byla senátorka Mozerová a ta už není a chlapům se to moc nedařilo. Tak proto je to tady do toho rohem a malinko se jako do strany, aby ti mohli dělat, my jsme měli do krony a čupni na to. No. A. Tak. Svoji dírku si najděte, tady malinko se již tak natočit na... Tak, aby to... Výborný. Tak. Mladá. Teda. Natočit se malinko, aby to bylo... Samozřejmě dát si tady pamětní list, jo? A ten hezkou kytičku. Nechtěl jsem to dát na začátku, aby ti neuvaroval, měli jsme ji ve vodě. Mocká. Mocká děkuju. K vám já ráda jezdím, no. Radioaktivní starosta. Furt něco vymýšlí. No, jdeme teďka do penzionu. Jsem rád, že si můžu tady přiťuknout na to, jednak na to výročí, jednak na to, že jsme to tak dobře zvážili, hlavně teda, že to mateřská škola, ten personál zvládnu velice dobře. No a berte to, ten přípitek i poděkování, že vy jste se i taky o to přičinili, tak a hlavně na to zdraví. Když budeme zdraví, tak můžeme příště oslavovat další. Další roky. No, takže, ať se daří a vám je na to zdraví.